tady počtišti, že Bobby? Co to je? Mys. Co je? Co to svatí? Co? Mys. Bobby, šetři. Nebudeš mít fotečku na ten. Nebudeš mít fotečku na ten, na hřbek. A tam budeš. Proč to tak brzo zapínáš na ty video? Nevíš. To bude strašně moc baterky žereš. Nevím. Bacha, Bobby, auto tady není tak blbě strašně zapadá. My stojíme tam, kde máme. Bohužel. Nestojíme, kde máme. Máme být na druhé a máš straně. To, frajere, jsi natočený, kurva. Máme být na druhé Heisle, straně. Skurvený. No, máš jeho poznávací značku? Mám. Můžeš to poslat na policii, na policajty. Uh-huh. Ne, pošleme to do toho. Jo, natoč, jo.